Pokud toužíte po vlastní zahradě, ale rodinný dům by pro vás byl moc velká starost, pak pro vás mám skvělé řešení. V Mníšku pod Brdy se nachází nově vystavěná čtvrť rodinných domů a bytů. A právě tady mám pro vás byt 2+KK o velikosti 51 m² s vlastní předzahrádkou. K bytu je navíc parkovací stání přímo před domem. Kolaudace proběhla v roce 2017. Topení a ohřev vody zajišťuje plynový kotel. Byt je napojený na dálkový vodovod i kanalizaci. Největším lákadlem tohoto bytu je jeho soukromá zahrada. Na ploše 82 m² je postavená dřevěná pergola, zahradní domek a zbývá ještě dostatek prostoru pro odpočinek. Tahle skvělá kombinace moderního bytu a zahrádky vám nabídne dokonalý domov. Zavolejte mi a domluvte si prohlídku.